Neviem, mali by mi posledné dni štekať do tmy. Len tak, do rohu. Nerobím si srandu, som vám to vravil, len do tmy. A teraz sa mi nie že v poslednej dobe, ale také veci sa mi stávajú, že sa takto napríklad nakúknem cez celý byt, to som vám vravil tiež, že sa nakúknem cez celý byt a normálne ma tak mykne, že som tam niečo videl, že jak tam myhlo sa, normálne jak tam prebehlo niečo. Odkedy tu sám bývam? A možno by len jebe. Neviem. Prepáč, tak ja sa už ozvem, no. No, ozvi sa. Maťo, choď sa vyspovedať. Neverím v cirkev. Verím v Boha, ale neverím v cirkev. Nie, nebudem sa spovedať človeku, ktorý obchytkáva nejaké malé decka, alebo tak. Nehovorím, že každý je taký, ale keď niekto už je farár, alebo niečo také, a ho povie, že bude slúžiť celý život Bohu, tak nech nechá malých 8-ročných chlapcov aj malé baby na pokoji a nech ich neobchytkáva. Lebo oni sa sami priznávajú k tomu. Si tam pozrieme. Se vám to možná jen zdá, ale co když tyto objekty, které jakoby měly vlastní vůli, zachytila kamera? Budete pak opět vinit své oči, nebo si začnete myslet, že... Reakci já tu můžeš? Nemůžem. Nemůžem, bomba klátik. Absolutně. Vesmíru existují síly, kterým zatím nerozumíme. Dnes vám představíme 20 záhadných objektů, které se pohnuly na kameru. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. Dětská hřiště jsou prázdná, dětská hřiště se vního vzduchu. Ale někdy, když se setmí a dětská hřiště jsou prázdná, mohou houpačky ukázat úplně jinou strašidelnou stránku. V tomto videu je několik prvků, které ho činí... Co byste robili? Keby idete v noci a vidíte tam houpač, tak to tu, čo to je, hojdačka. Já bych se tam sadol. Na ňu. Presně. Mimořádně strašidelným. Už to, že je noc, mu dodává znepokojivý nádech. Když se však podíváte pozorněji, uvidíte muže, který jakoby nemohl stát v klidu u stromu, zatímco houpačka se sama pohybuje. Já bych se sadl, jenže by ho to udrželo, víš, to je to kokot, divočáka, či by to udrželo. Je zřejmé, že neexistuje žádný vítr, který by houpačku dokázal takto rozpohybovat. Muž, který incident natočil, se domnívá, že houpačku... A tento čo, jako tento zaspal? ...mohl postrčit muž u stromu, ale to není vše. Muž, který událost natáčel, tvrdí, že když viděl, jak se houpačka pohybuje, nikoho tam neviděl stát, což celou situaci činí ještě děsivější. Tlačil houpačku on, nebo to bylo něco jiného, co jsme nemohli vidět? Kdybyste šli pozdě v noci kolem dětského hřiště a uviděli houpačku, která se sama pohybuje sem a tam, zastavili byste se nebo utekli? Číslo 19. Já bych se zastavil. Věřící v kostele svatého Charbela v Sydney se jednoho dne stali svědky něčeho neuvěřitelného, což mělo za následek, že se sem sjížděli lidé z celého světa, aby to prozkoumali. Dva mladí katolíci, kteří se účastnili mše v kostele, natočili v blízkosti obrazu Panny Marie něco neuvěřitelného. Stálo se, že starobylý blízkovýchodní katolický obraz při jejich modlitbě pohybuje rty. Videa se získala velkou pozornost na sociálních sítích. Mnozí to považují za zázrak. Na videozáznamu je vidět, jak se rty Panny Marie pohybují synchronizovaně s modlitbami návštěvníků kostela. Tato událost však vyvolala mnoho rozpolcených reakcí. Někteří skutečně věřili, že se jedná o zázračnou událost, zatímco jiní ji přisuzovali pohybu kamery a světelným efektům. Žena, která video pořídila, věřila, že se jedná o zázrak a nikoliv o optický klam. Jiný věřící také obraz natočil a sdílel své video s tím, že tento jev pozoroval při více příležitostech. Co si o tom myslíte vy? Věříte, že se skutečně jedná o znamení božího zásahu, nebo může jít jen o trik světla? Číslo 18. Tak to je to, že to má 3 pixely, jak to mohli vidět. Vánoce mají být radostným obdobím, že? Pro tuto domácnost toto tvrzení tak docela neplatí, protože na kameru zachytili vánočního skřítka, který vypadá jako posedlý. Tato rodina začala s vánočními přípravami již 1. prosince. Pěkný stromček. Měli červené ozdoby, vánoční stromky a vánočního skřítka, kterého pojmenovali Karol a hrdě ho umístili na poličku. Přesně 7 dní před Vánocemi začala rodina pociťovat ve svém domě cosi podobného zvláštní přítomnosti. Když se rozhodli podívat se na vánočního skřítka blíže pomocí fotoaparátu, byli překvapeni, když... Ale jaké má kůty, pozrite se na to! ...něco si podobného zvláštní přítomnosti. Když se rozhodli podívat se na vánočního skřítka... Kod jedna k jednej, do píč to odjeval. Když karočního skřítka blíže pomocí fotoaparátu, byli překvapeni, když se jeho oči začaly pohybovat. Já mám větší. Čím blíže se k němu dostávali, tím strašidelnější najednou byl. Když Karol posunula oči a zadívala se přímo na osobu s kamerou, vyděsili se a rychle utekli. Máte vysvětlení, jak mohl vánoční skřítek náhle pohnout očima? Mohl být skutečně posedlý? Číslo 17. Takže když si koupíš kočku a ona se pohne, tak to je divný? Sami? To si fakt porovnal kočku prostě s nějakou umělou figurínou? Sami?
ako viem, jak kreslíš, takže ti dám pokoj, dobre? Dám ti pokoj, lebo viem, jak kreslíš, kamarátko, takže nebudem sa ani rozšilovať. No, vysvetli toto? Toto mám vysvetliť? No, áno, klik. Oči a zadívala se přímo na osobu s kamerou, vyděsili se a rychle utekli. Áno. Máte vysvetlení, jak mohol vánoční skýtek náhle pohnout očima? Mohol být skutečně posedlý? Zafúkalo. Číslo 17. Teď hampí, prezident. Dokážete si představit, že sledujete živé vysílání zpráv a najednou v pozadí uvidíte prolétávat UFO? Já si hlavně nevím představit, že sledujem normálně zprávy, jak on povedal. Že či si vieme představit, že sledujeme zprávy. Nevím si představit, že by som sledoval zprávy, to nie. Můžete si představit, že sledujete živé vysílání zpráv a na... Dne 13. června 2013 byl na ruském televizním kanálu RT spatřen neidentifikovaný létající objekt. K pozorování došlo během vysílání pořadu Kaiser Report, který moderuje Max Kaiser. Jeden z diváků nahlásil, že viděl tmavě šedý objekt ve tvaru disku, který proletěl kolem okna budovy, kde se pořad natáčel. Že ve tvaru Očitý disku. Světovi, kde se pořad ve tvaru disku. Natáčel. Očitý svědek popsal objekt jako nepodobný ptáku, vrtulníku nebo letadlu a uvedl, že měl neobvyklý vzhled a chování. Práva neuvádí další podrobnosti o době trvání nebo konkrétních charakteristikách pozorování. Zatímco některá pozorování byla vysvětlena jako přírodní jevy nebo chybná identifikace, jiná jako je tato událost zůstávají nevysvětlena. V tomto případě se zdá, že se UFO pohybovalo rychleji než cokoliv, co jsme dosud viděli. Mohli mimozemšťané náhodou narušit živé vysílání zpráv? Co si myslíte vy? Číslo 16. Pokud nemáte rádi svou práci v kanceláři, pravděpodobně se to nedá srovnat s tím, co se stalo v tomto dalším videu. V Castlefield House v Manchesteru zachytila bezpečnostní kamera něco, co vzbudilo pozornost na sociálních sítích. Někteří obyvatelé města mu dali pověst nejstrašidelnější kancelářské budovy v Manchesteru. Video, které bylo původně nahráno v roce 2012, ale stále koluje po internetu, ukazuje řadu strašidelných událostí, které vám možná nedají v noci spát. Předpokládá se, že v těchto kancelářích straší poltergeist. Na videozáznamu je vidět židle, která se zdánlivě sama pohybuje po místnosti, zatímco počítače uprostřed noci ožívají. Po stěnách se pohybují stíny, otevírají se kartotéky a poletují stohy papírů. Tyto nevysvětlitelné jevy vyvolaly spekulace o přítomnosti poltergeista. Ale přiznejme si, že židle, která se sama pohybuje a je zřejmě poháněna nadpřirozenými silami, je jedna z nejděsivějších věcí vůbec. To je zajímavé, no? Číslo 15. Desky UJA jsou ploché desky s písmeny, číslicemi a dalšími symboly. Často se používají v duchovním nebo okultním kontextu ke komunikaci s duchy nebo entitami z druhé strany. V tomto videu tři dívky rozlobily ducha, se kterým komunikovali tím, že mu kladly neúctivé otázky a nebrali ho vážně. Postupně se duch, který začal sám pohybovat ukazatelem, stále více rozčiloval. Účastníci pokládají ruce na pohyblivé ukazovátko zvané plančeta, o něm se věří, že je duchové... Res dostal tuto dosku, ale píšu včera, to si dneska zahráme. No tak paráda, pojďme k němu, pojďme si zahrať. Nikdy by som to nehral, chalani. Já jsem se vás chcel normálně spýtat, že či jste to někdy viděli naživo. Já by som to nikdy nehral. Nevím, mám rešpekt pre takýmito vecami. Víš? Vedou, aby hláskovali zprávy nebo odpovídali na otázky. Je důležité si uvědomit, že používání desek UJA sebou nese potenciální rizika a mělo by se k němu přistupovat s opatrností. Někteří věří, že desky UJA mohou otevřít dveře negativním nebo zlovolným duchům. Tito duchové mohou účastníky klamat nebo manipulovat, což může vést k negativním zážitkům nebo dokonce k duchovní úměře. Obecně se nedoporučuje duchy rozčilovat, ať už záměrným provokováním nebo neúctivým chováním. Věříte, že se ukazatel pohnul silou zlého ducha, který děsí dívky, a odvážili byste se někdy hrát s deskou UJA? Napište mi do komentářů. Číslo 14. Kostely jsou obvykle místa náboženského uctívání a společenství, včetně modliteb, čtení Bible a obřadů. V tomto videu si však dotyčný zřejmě všimne, že socha ožívá a její oči začínají mrkat. Co byste v takové situaci dělali vy? Zůstat v klidu nebo upozornit kněze? Muž, který to natočil, byl se svou ženou a přestože byl vyděšený... Ivan píše, mě UJO vždy jen o dosku ohnul. To píše. Tak Kevin vždycky chcel takéhoto UJA, jemu sa takto nepošťastilo. Nie. Nevěřila mu. Teprve když jí ukázal video, uvěřila mu a velmi se rozrušila.
Okamžik, kdy socha zamrkala očima, trval pouhou vteřinu, takže pokud jste se nedívali pozorně, možná jste si toho ani nevšimli. Halus. Nebylo by to poprvé, co se objevily zprávy o tvrzení o pohybujících se sochách v kostelech. I když jsou takové události poměrně vzácné a často je provází kontroverze, několik případů v průběhu let vzbudilo pozornost. Dokonce i katolická církev zachovává opatrnost při vyšetřování tvrzení o pohybujících se sochách, z nichž některé jsou považovány za boží znamení. Číslo 13. Matně osvětlená ulička uprostřed noci je dost strašidelná, a to i bez zásahu ducha. Jak bezpečně byste se ale cítili, kdybyste se procházeli touto opuštěnou uličkou, když jste si téměř jistí, že tu už nějakou dobu straší duch? Pojďme si osvětlit, co jste právě viděli. Je hluboká noc, nikdo není poblíž a všichni v okolních budovách pravděpodobně tvrdě spí. Pokud je to tak, kdo tedy jezdí na té motorce, která jakoby se sama od sebe dala do pohybu? Zdá se, že motorku tlačí neviditelná síla. Chvíli se pohybuje, než se náhle zastaví a spadne na zem. Obyvatelé této ulice by měli buď zkontrolovat, zda je majitel motocyklu stále naživu, nebo provést na vozidle očistný rituál, aby zahnali případné duchy. Navíc, pokud je majitel naživu, měl by se druhý den ráno probudit a najít svůj motocykl na špatném místě a přemýšlet, co se stalo. Vietor? Číst. To si blázni, však ta motorka má 200 kg. Jak sa môže sama len tak pohnúť motorka, to mi nehovorte. Jak už vietor. Že vietor fúka. No tebe riadne nafúkalo, kamarátko, ale brdom. Snehu ale. Pokud je majitel naživu, měl by se druhý den ráno probudit a najít svůj motocykl na špatné místě a přemýšlet, co se stalo. Takže vietor. Číslo 12. To musel byť fakt silný vietor. Žena... Takže nikde inde nefúkalo, nič sa tu nehýbe, žiadne smeti po zemi, len proste celý vietor si povedal, že vieš čo, teraz sa idem opreť len do tejto motorky a idem s ňou pobehať si. Spokud je majiteľ na ži... Aha, lebo tu pod pohonom, po bokoch, čo tu máte bordel, tak sa to ani nepohne. Aha. Ja viem, tak silno fúkať. Prosím? Ja viem tak silno zafúkať, aby sa to pohlo pusom. Kevin, podľa mňa ty si dneska čo si fúkol, a nie že si silno zafúkal, kamarátko. Jeden ráno probudit a najít svůj motocykl na špatném místě a přemýšlet, co se stalo. Číslo 12. Na tomto videu stojí žena před sochou Ježíše Krista, ale děsivé na tom je, že socha si zřejmě plně uvědomuje její přítomnost. Dělá několik věcí, které to dokazují. Za prvé, jak se přibližuje, Ježíšovy oči se nejen pohybují, ale opakovaně se otevírají a zavírají. Děje se tak několikrát, což vede lidi k otázce, zda se nejedná o boží znamení. Když se podíváte ještě blíže, všimnete si, že se také Ježíšovy rty zdánlivě pohybují. Téměř jako by se snažil říct nějaká slova. V historii se objevují neoficiální zprávy a tvrzení o tom, že lidé byli svědky pohybujících se Ježíšových soch nebo jiných nadpřirozených jevů. Když se k těmto sochám přiblíží lidé se silnými náboženskými přesvědčeními nebo očekáváními, mohou si jemné pohyby nebo změny osvětlení vykládat jako zázračné události. Je to čo? Mě Twix kvotku snutu a tu má nějaký pohárik. Ten je najebaný. Vnímání lidí mohou ovlivňovat také lidské kognitivní a psychologické faktory, jako je tendence vidět vzory nebo přisuzovat význam náhodným událostem. I když existuje vědecké vysvětlení, věřící je mohou vnímat jako znamení Ježíšova návratu nebo jako duchovní poselství ovlivňující jejich životy. Číslo 11. Přemýšleli jste někdy o tom, odkud se berou všechny ty mimozemské bytosti a UFO? Co kdy... Sebik píše, Maťo, já jsem si zkusil dať dole trenky, je to také čudné mať cicinu jako keby volně. Sebik, tak si zvykaj. Je to dobré. No, já to mám teraz tak volně, kamarádko, a je to super. A to, keď se vyzračí prebavou, tak čo? Tak ne, čo presne tak. No, to by mala vyriešiť dvojka, divoká tvorkyňa. Vicky, to by mala vyriešiť divoká tvorkyňa tomu ver, kedy sa vyhlasuje zajtra, chalani má poslať. Kdybychom vám řekli, že existuje teorie podpořená videozáznamem, která naznačuje, že mimozemské bytosti jsou spojeny s měsícem. Této další osobě se jednoho dne podařilo pomocí dalekohledu a teleskopu zachytit na kameru několik UFO letících v blízkosti měsíce. Tato událost byla natočena někde v Moskvě v Rusku. Zdálo se, že tuto noc měli UFO naplno, protože se podařilo zachytit nejen jedno nebo dvě, ale více UFO letících různou rychlostí. Měsíc je již dlouho předmětem spekulací, pokud jde o UFO a mimozemské bytosti. Jak myslíš, že jako spím, že či mám pyžamo, kedy jsem spával v pyžame, ale já už spím úplně holý. Úplně holý. Normálně, jak se to hovorí? Na Adama? Na Adama spím. Na Adama. Je to po piči. Spať holý. Ty kokos, neviem si predstaviť, že by som si mal dať nejaké pyžamo teraz, alebo tak. Úplne holý spím. Úplne. Vieš, že furt pripravený.
že pošli fotku, ako spíš. Mám takú fotku, ale to asi není ono. To asi není vhodná fotka na stream. To žiar tam bol? Mám takú fotku, jasné, že tam je aj to žiar, ale mám to v piči, nemôžem vám to ukázať. A na Evu? Nie, nemám to Evu. To bolo po akte alebo pred aktom? To bolo, ty kokot, spal som a normálne nič. No dobre, kľud. Kevin už je načatý. Měsíc slouží jako základ na mimozemských civilizací. Zastánci této myšlenky se domnívají, že pozorování UFO v blízkosti měsíce naznačují přítomnost mimozemšťanů a jejich využívání měsíce jako strategického místa. Jiná teorie předpokládá, že měsíc ukrývá starobylé mimozemské artefakty nebo struktury. Někteří tvrdí, že neobvyklé rysy měsíce jako je přítomnost kráterů nebo neobvyklých měsíčních. To jsou satelity, co vymýšlají. Agátka, víš, co to je? To nejsou satelity, já ti to pěkně vysvětlím. Chceš to vysvětlit, co to je? Dobře, vidím, že jste zmetený, že tomu veríte, že satelity a tak, UFO. No, kameraman, alebo ten, co má tu kameru, ano, deň predtým natáčal kamaráta, který jedol makovník. A ten kamarát na ňo rozprával a prskal mu mak z huby. No a zajebal mu objektív presne tromi týmito zrnkami. Jedno, druhé, tretie. A všetci sú z toho nadržaní, že to je normálne satelit alebo že to je UFO a pritom je to len skurvený mak. Ešte niečo? Dobre? Dobre. Klik, pokračujeme. Útvarů. Však sa pýtaj, keď nevieš, však na to som tu. Projekt než na přírodní události. Číslo 10. Ano, 4 lampy. V malém městečku Ballenspittel, které leží v malebném hrabství Cork, zaujal a ohromil tisíce lidí úkaz. Vše začalo 22. prosince 1985, kdy se po Irsku začaly šířit zvěsti o pohybujících se sochách. Mezi nesčetnými tvrzeními Ballenspittel vynikal a stal se poutním místem věřících i skeptiků. Typicky klidné a tiché městečko zaznamenalo příliv návštěvníků z celého světa, kteří jdou... Brozy, nemám obriezku, ale vraj je to hygienickejšie a že vraj dlhšie vydržíš priebačke. Ale s tým nemám problém ja, priebačke, akože, ale nemám obriezku. Ja mám sveter, alebo rolák, alebo neviem, jak sa to volá, sveter, alebo rolák, alebo, vieš. Keď si tam lupneš tabletočky? Tak potom už sa v živote neurobím, to je piči, takže nie. Milko, ahoj. Kapuca, áno. Rolák, alebo kapuca, áno. Svědky něčeho mimořádného. Jejich cílem byla jeskyně, posvátné místo, kde byla údajně spatřena pohybující se socha Panny Marie. Význam 15. srpna, svátku na nebevzetí Panny Marie, dodal další vrstvu očekávání. Tento svatý povinný den v katolické církvi připomíná na nebe vstoupení Panny Marie. Edmund Berry se přihlásil... A já mám také. Papírníková, bylo by něco na piču, keby ty si mala sveter. To ti jako hovorím. To ti jako hovorím, že bylo by něco na piču, keby ty si mala sveter. Jakože obleč... Ale víš, že obleč... Ne, ticho. A tvrdil, že byl osobně svědkem pohybu sochy při několika příležitostech. Byl to pro něj hluboký zážitek, akt božského zásahu, který se vymyká jakémukoliv racionálnímu vysvětlení. Mluvil o zázracích, o zjeveních s tvářemi našeho pána a otce Pia. Zatímco katolická církev vyzývala k opatrnosti a moudrosti ohledně těchto tvrzení, Edmund jejich skepsis pochybňoval. Podle něj asi 80% lidí shromážděných v Ballenspittel pozorovalo alespoň některé z těchto pohybů a zjevení. Číslo 9. V kapucínských katakombách v italském Palermu se nachází jedinečná a strašidelná sbírka mumií, z nichž některé vzbudily pozornost tím, že se údajně pohybují. Rosalia Lombardo, často označovaná jako šípková růženka, je jednou z nejznámějších mumií na světě. Narodila se 13. prosince 1918 v Palermu a 6. prosince 1920 tragicky zemřela ve věku 2 let na zápal plic. Rosalino mumifikované tělo je díky balzamovací technice známé jako arteriální balzamování pozoruhodně zachovalé. Výsledkem je mumie s realistickými rysy, dokonce tak realistické, že někteří návštěvníci tvrdí, že viděli, jak se dívka pohybuje. Tak tuto by som chcel skúsiť poboskať. Pálo, toto by si chcel skúsiť poboskať? Ty si blázen. Neviem si predstaviť, že by som tam bola, že by na mňa žmurklo normálne niečo, čo je už 100 rokov mŕtve. Cez 100 rokov mŕtve. Kukut. No. Mumie Rosalie je umístěna v kapucínských katakombách, kde si ji návštěvníci mohou prohlédnout ve skleněné vitríně. Mimořádné zachování jejich rysů, včetně vlnitých vlasů a jemných rysů obličeje, vytváří iluzi spícího dítěte. Někteří lidé zaznamenali, že se jí otevírají a zavírají víčka, nebo že se její oči zdánlivě pohybují. Docela strašidelné, že? Číslo 8. V prosinci 2019 byli indonéští občané šokováni, když spatřili ducha, který se za bílého dne procházel po ulici. Nebo samotného ducha neviděli, ale byli svědky toho, jak se tlačí vozík s kuřecí polévkou.
Než někdo naznačí, že vozíkem pohyboval jen vítr, zdá se tato možnost velmi nepravděpodobná. Proč by vítr ovlivňoval... Píčku musí mať pekne tesnou. Tak tebe jebe. To si užívam stav, to si fakt napísal na dvojročnú mumiu, že píčku musí mať pekne tesnou. Tak ty si... No jak tu bola Gabika, tak už tu není Gabika, kamará. To ti hovorím, že jak tu bola Gaba, tak už tu není Gaba. ...měval jen tento jeden vozík. Vozík s kuřecí polévkou navíc ujel značnou vzdálenost a jeho pohyb byl zachycen několika kamerami. Odhadovaná vzdálenost, kterou vozík urazil, byla asi 50 metrů od původního místa. Existuje však několik scénářů, proč tento vozík s kuřecí polévkou ujel takovou vzdálenost. Jednou z možností je, že se duch majitele nebo prodejce, který jej běžně provozoval, rozhodl pro poslední jízdu. Číslo 7. Už vás vidím, jak se říkáte, zvedla ta socha Ježíše Krista právě hlavu. Dneska jsou tu len prostě oči Ježíšové a panenky Máry a otočky a takéto věci. Nikdo za ní stojí, ale fakt, že jde o sochu, je nepopiratelný. Co mohlo sochu přimět k tomu, aby zvedla hlavu a podívala se na dav? Někteří lidé se domnívají, že tato socha Ježíše s velkým křížem v ruce, který zvedá hlavu směrem k davu, je znamením pro věřící. Skutečnost, že se to podařilo zachytit na kameru, musela být velmi působivá. Nečekaný pohyb sochy by nepochybně nechal diváky pochybovat o fyzikálních zákonech a tajemstvích víry. Tato mimořádná událost vyvolává řadu otázek. Šlo o boží zásah. Ten Ježíš drží hydrant? Nie, kanál to asi nebyl hydrant. No, asi nie. Fúzik, ďakujem za 12 mesiacov. Kocúrik, ahoj, už jeden rok podpory na YouTube. Fúzik, cením si to, ahoj. Bráško, vítaj späť, ďakujem za to podporu, ahoj. Zázračný projev boží přítomnosti. Nebo šlo o výsledek nějakého přírodního jevu, nebo snad optického klamu. Kocúrik. Číslo 6. Co byste dělali, kdybyste uklízeli a najednou uviděli, jak na zem padá násada od koštěte? Tomuto uklízeči to připadalo tak strašidelné, že rychle utekl. Předpokládá se, že to mohlo způsobit poltergeist. Začíná to výstražnou cedulkou, která se sama pohybuje a náhle se vrhne na zem. Vše bylo zachyceno na bezpečnostní kameru. Zvuk cedule dopadající na zem musel přilákat ženu, která pak zavolala někoho dalšího, aby prozkoumala strašidelnou, podivně nabitou místnost. Několik minut se nic dalšího neobvyklého neděje. Jakmile se však uklízečka postaví doprostřed místnosti, poltergeist udělá další krok. Svrhne koště, které se prudkou silou svalí na zem. Uklízeč opravněně vyděšený paranormální... Prudkou silou se zvalil na zem. Poltergeist udělá další krok. Svrhne koště, které se... Koko, neskutočně prudkou silou, normálně jsem z toho v piči. Normálně mi zalohlo v uchu, jak to tresklo, keď to padlo na zem, čet. Počujete to, aj vy mě píska v uchu normálně. Ale urval. Koko, ten to komentuje, dobře, že máme tady mali do politiky. Prudkou silou svalí na zem. Neskutočně prudkou silou to najebalo na zem. Koko, já mám zalahnuté v ušoch. Uklízeč, opravněně vyděšený paranormální aktivitou, rychle prchá z místnosti. Číslo 5. Těchto následujících 6 vteřin je pravděpodobně jedním z nejděsivějších, které kdy uvidíte. A představuje sochu s vidlemi, která se náhle sama pohybuje. Tuto konkrétní sochu vytvořil umělec Vared Aharonovič a nachází se v zahradě Galerie Alfred v izraelském Tel Avivu. Socha s vidlemi se náhle začne pohybovat, jako by byla posedlá. A tento okamžik byl natočen v srpnu 2014. Od té doby se objevilo několik teorií. Zpočátku by k náhlému oživení sochy nebyl žádný zřejmý. Co by si robil ty, kdyby se ti to stalo, Maťo? Počkej, co myslíš teraz? Že by vedla mě treskla nějakože... co to bylo? Nějaké koště? Řek nič, půjdem pozrát na to, pozrát, postavil by som to naspäť. Neviem, mali by mi posledné dni štekať do tmy. Len tak, do rohu. Nerobím si srandu, som na to vravil, len do tmy. A teraz sa mi v poslednej, nie že v poslednej dobe, ale také veci sa mi stávajú, že sa takto napríklad nakúknem cez celý byt, to som vravil tiež, že sa nakúknem cez celý byt a normálne ma tak mykne, že som tam niečo videl, že jak tam myhlo sa, normálne jak tam prebehlo niečo. Odkedy tu sám bývam, a možno by len jebe. Neviem. Prepáč, tak ja sa už ozvem, no. O, ozvi sa. Maťo, choď sa vyspovedať. Neverím v cirkev. Verím v Boha, ale neverím v cirkev. Ne, nebudem sa spovedať človeku, ktorý obchytkáva nejaké malé decka, alebo tak. Nehovorím, že každý je taký, ale keď niekto už je farár, alebo niečo také, a ho povie, že bude slúžiť celý život Bohu, tak nech nechá malých 8-ročných chlapcov aj malé baby na pokoji a nech ich neobchytkáva. Lebo oni sa sami priznávajú k tomuto, vieš? Není to vymyslené, on sa sám prizná. A nie len farári, ale aj tí blázni ešte tam vo Vatikáne. Takže prečo by som mal. Neviem, veriť v cirkev. Cirkev neverím, ale verím v Boha, ale neverím v cirkev. Cirkev to len, aby bolo všetko zlaté, aby si tam zaplatil, do zvončeka hodil a dobre bolo. Ale verím, že po smrti bude niečo, ale neverím proste v cirkev. Mafia.
od jak živa. Mý důvod. Někteří obyvatelé však tvrdí, že v oblasti straší duch, který může mít nekalé úmysly. Dovolné úmysly sochy jsou zřejmé z toho, jak náhle použije svou zbraň a udeří do země. Co byste dělali, kdybyste něco takového viděli ve skutečnosti? Číslo 4. Zde vidíme reportéra, který vede živé televizní vysílání, když se v pozadí náhle stane něco nevysvětlitelného. Je to možné, je to možné, bratu. O této události je bohužel kdy... Ale, víš, aj pes to, aj pes štěká. Víš, že psík, hovorí se, že pes, a, alebo teda, že zvěra, alebo zvěratá, a malé děti vidí až vraj. A hen také věci. Nevím, ty kokot, je to také. Divné. A jebem na to, však som povedal tomu, hneď som tomu duchovi vysvetlil, že počúvaj, nehaj ma a môžeme tu bývať spolu. A povedal som mu, že nemusím ani na ňom dávať, že kompletne zaťahnem nájom aj vodu a elektriku, že nech pohode, nech si večer kľudne zapne komp, keď dostreamujem, že môže sa zahrať, všetko som mu vysvetlil. Neboj sa, tam, kde Malibu štekal, tak tam som prišiel do toho rohu a začal som sa vyprávať. A hovorím, že pohoda, môžeme tu bývať spolu, že nájom to nerieš, len mi nerob zle. A dobre zatiaľ, pohoda. Zatiaľ sme kamoši. V dispozici jen málo informací, ale údajně se odehrála v Turecku v říjnu 2007. Syn štěká do tmy. Tvoj syn štěká do tmy? Je to jisto syn? Ty blázen? Kuku, že syn štěká do tmy. Jak můžeme vidět, náhle se objeví několik UFO a shromáždí se dav přihlížejících, kteří jsou svědky tohoto jevu a stále více žasnou. No jasné. Podle některých komentářů je toto pozorování považováno za jedno z nejvěrohodnějších pozorování UFO zachycených na kameru. Čím více se UFO zdánlivě objevují od nikud, tím více lidí všech věkových kategorií se zastavuje, aby se na ně podívali. Že pomoc, umrem. Ty kokot, čeká, jebe mu, že můj syn štěká do tmy, ty kokot. Do píče, kámo, tak choď doktorovi, nech mu píchne nějakou proti besnotě něčo. Nie? Nedávaj si to být drogy od malička, že? Mal by si se na to vyjebať, true. Pokud by nás mimozemské bytosti někdy plánovali jako planetu napadnout, udělali by to uprostřed náměstí, řeky nebo na přeplněném prostranství. Co se o tom myslíte vy? V roce 2018 se ikonická socha Ježíše Vykupitele v brazilském Rio de Janeiro opět stala středem pozornosti, ale z jedinečného důvodu. V rámci zdravotní kampaně bylo na sochu promítnuto srdce, které vytvořilo působivou vizuální podívanou jako nikdy předtím. Socha Krista Vykupitele, která se tyčí na vrcholu hory Corcovado, je mezinárodně uznávaným symbolem Rio de Janeiro a dokladem bohatého kulturního dědictví Brazílie. Často bývá osvětlena zářivými barvami při oslavách různých událostí nebo při zvyšování povědomí o důležitých kauzách. Projekce tlukoucího srdce na sochu však byla pozoruhodnou a nevídanou podívanou, která má velkou symbolickou hodnotu. Pulzující srdce bylo konceptem, jehož cílem bylo zvýšit povědomí o zdraví srdce a povzbudit lidi ke zdravému životnímu stylu a péči o srdce a kardiovaskulární systém. Pulzující srdce promítané na sochu Krista Vykupitele upoutalo pozornost a představivost lidí po celém světě. Jedinečná expozice také ukázala inovativní využití technologie k předání silného poselství a navázání kontaktu s celosvětovým publikem. Číslo 2. Když někdy vidíte něco, co se záhadně pohybuje bez viditelných provázků nebo větru, který by pohyb způsoboval, může vás nejprve napadnout, že jde o ducha. Ale co když ten záhadný pohyb vychází z rostliny uprostřed jinak klidného lesa? Co si o tom pak myslíte? Tento muž se procházel lesem, když náhle narazil na zdánlivě posedlou rostlinu, která se kývala ze strany na stranu, jako by byla poháněna bateriemi. Rostlinu prozkoumali, zatahali za ní a zjistili, že je skutečně zakořeněná v zemi. Žádná jiná rostlina se v okolí nepohybovala stejným způsobem, což vedlo k domněnce, že by tato malá rostlina mohla být posedlá. Jasne. Polekaně pokračovala v procházce, ale když se po 20 minutách ze zvědavosti vrátil, všiml si, že se rostlina stále pohybuje. Co myslíte, že by to mohlo způsobovat, že má tolik energie? Je les živý. Některé komentáře naznačují, že jim bylo řečeno, že když se rostliny, květy a stromy záhadně pohybují, je to dílo přírodních duchů. Věříte tomu také? Napište mi do komentářů. Číslo 1. V roce 2016 se malá... Vykrijen jeden doťukol euro druhé a jednu po jednej. Ano? Veríš, že my jsme tu sami. Je zem plochá. Čo bolo prvé vajce cisliepka? Okay. Skrývajú pred nami Američania vyhnutie zvierata. Kto postavil pyramídy? Čo sa nachádza na dnoch oceánov, ktoré nie sú preskúmané? Z koho sa skladá väčšina vesmíru? Ty kokot, bratu, to si mi naložil normálne. Fúha, mám ťažko na hrudi. Denny, ďakujem za dve. Či sme tu sami? Akože myslíš, či verím na mimozemšťanov? Verím, bratku. Je podľa mňa aj pičovina si mysleť, že sme tu sami. Vieš, že vo vesmíru sme sami alebo tak. Podľa mňa je to blbosť.
Či je zem plochá? To si nemyslím. Čo bolo prvé, vajce alebo sliepka? To je veľmi ťažká otázka. Prvý bol Kevin a ten potom vytrtkal sliepku a potom vzniklo vajco. Ale ja nesom vzal filo. No bohužiaľ už si. Skrývajú pred nami Američania vyhnuté zvieratá. To neviem. To prvýkrát počujem takúto otázku. Kto postavil pyramídy? Ty kokot. Ako, vieš, sú jaskyne, bratu, sú jaskyne, normálne po celom svete našli jaskyne, kde sú malby. Proste ľudia tisíce rokov pred nami, čo tam kreslili a sú tam, nie v jednej jaskyni našli proste veci, ktoré tí ľudia tam nakreslili na tie jaskyne a bol tak UFO. Ufonec, vieš, alebo ufonská pičovina a ako odkedy, vieš, a oni povedali, že to je 8 tisíc rokov staré, 20 tisíc rokov staré a tak. Tak ja neviem, prečo by si to vymysleli, len takí ľudia? Ešte pre nejaký, vieš, 20 tisíc rokov alebo 8 tisíc rokov alebo tak. Neviem. Takže verím na to, určite verím. Vítejte u nového. Pojď do piče, verím na mimozemšťanov na takéto veci. Ďalšia otázka, čo sa nás na dlh oceánov. Zrovna včera som kúkal video a povedali, že 70 až 80% oceánu, dna oceánu, není preskúmaných. 80% chlapci normálne oceánu nie je preskúmaných. A my sa chceme jebať na Mars. A my nemáme diaľnicu na Slovensku? Zbrať sa mi do Košíc? Nie, zle. No to je piči úplne, to sa nebavme. No. Z čoho sa skladá väčšina vesmíru? Však z tej čiernej hmoty či antihmoty, či z čoho, ja neviem. To je dobrá otázka, ale. Maťo s Aďom to postavili. Agátka myslí, že ja som taký chlap, že by som dokázal postaviť pyramídy. Neviem, akože tie pyramídy sú zaujímavé. Dobré otázky, Danny. Ale na väčšinu otázok by som asi vedel odpovedať, keby som mal prižmurené oči. Danny, ďakujem za dve. Dobre, toto posledné sme nevideli. Pokračovala v procházce do komentářů. Miss. Která zdánlivě ožívá a otevírá oči. To vyvolalo na internetu velký rozruch a vedlo k intenzivním debatám a spekulacím o tom, jak je to možné. Zdálo se, že socha Ježíše hledí na osobu, která ji natáčela a mnozí byli přesvědčeni, že se muselo jednat o zázračnou událost. Jiní však tvrdí, že jim to přivodilo noční můry a nedalo jim to několik dní spát. Několik svědků, kteří kapli navštívili, popsalo svůj zážitek a mnozí z nich vyjádřili pocit úžasu a děsivý pocit, že pohled sochy pronikl do jejich duše. Byli jste někdy svědky toho, že se nějaký předmět pohyboval zdánlivě sám od sebe? Pište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která... Toto bych si pozrel, ale toto můžeme pozrieť na... Pred 7 dňami to môžeme pozrieť na Kiku Chaloši, dobre?